Ahoj, ahoj, já jsem Asterixák, doufám, že se vám to bude líbit a dal jsem tady damage 4400, 4 díly, což je pěkný, podle mě. Dostal jsem 50 000 a 900 zkušeností. Byl jsem druhý nejlepší té hry, což si myslím, že je dobrý a není to špatný tank. No a po další dobu tomu nebudu říkat a doufám, že si to užijete. A teda jsem se rozhodl, že jo. Tady nám jsem zničil tu MC3 teď na 57 hrdíků, krásnou jsem můj. Teď jsem se snažil natáčet, aby mě nezlabil, takže to je schopný ten tank. Pásy, aby ho tam furt měl, bohužel měl opravy, teď to bylo na houby. No, teď teda jedu po něm, vystřel na B, přebí, a teď teda nabíjem já, jedu. Bál jsem se, že aby mi tam nesmíla ta Artina. No, teď jsem se netrefil, to jsem udělal chybu. Takže jsem schoval za ten tank, aby mi nemohl napřed přijet si do plátu, kde je průstřelný. No, bůh, ničil jsem ho. No, teď teda jedeme, tady je to se nechá trefit hodně. Chtěl jsem mu dát pásy, bohužel jsem se netrefil a dal jsem aspoň damage. Takže jedu. Teď vidím foka, tak se bojím, nevím, jestli má nabito nebo ne. Bohužel asi neměl, nevím. Nebo byl off. No, takže jedu. Teď se schovávám tu střelím, zajedu a schovávám tu orko. Má víc života, ale když tak by trefil jeho, kdyby měl nabito. No, teď mířím, abych měl třetí kill a budu ho. Takže no. A jestli se vám to líbilo, tak dejte odběr, nebo like, nebo koment, svým změnit a takhle. Mám ho 4 chvíli.